Ještě tam pošlu raketu. Teď je to tam. Ne, ještě tam jeden. Je, to letělo ten jet. Výborně. To vypadá všechno dobře. Tak. Ne, tady je ten blbej jet. Tak ještě, že mám tady... No a inventář je plný už, no. Skvělý. Velikost inventářů. Já zdravím Filipa Raiderse. Nazdar, veterán. Veterán kanálu. Se dostavil. Filip Raiders. Tak vítej v novém roci, kamaráde. Doufám, že začal dobře pro všechny. No a plno máme. Máme plno tady, tak. No, tady půjdeme tím do kopečka a... Tady to... Ne, ne, tady už ty, jo, tam čeká armáda. Zapnu jim to tam. Ještě tam. Pojďte, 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 tady vás nalákám, pojďte. Pěkně kulometem do vás. Raketu goblinovi tam. Jo, podívejme, to jsou... Jsou, bacha na to, oni jsou odolný. Ježíš, to mě nějak přizmrazili. Jak? Hotovo, tady ještě toho... Ten, je, ten trpasík, ten je opravdu betoňák, jo, to je. Tak společně s kulometem ho udoláme, tady sebereme ty zuby, ne sušenky. No, zuby. A naklikám to tady do páry. Automatický dělo bych mohl taky, že jo? Vybušnou kouli, no, to raketu taky používám, ty, tak nevím. Hodím to tady do rakety. Speciální střela, tak. Ty, my nemáme body. No jo. Ale katalyzátor jsem vylepšil, tak. Budu mít katalyzátor. Díky za radu, Lukáši. Vůbec s novým katalyzátorem mi to pojede jako blázen. A jich to... Sníží se spotřeba. A tady si musím dávat bacha, tady to vypadá jako pohoda. Ježiš. Už to tam lítá. Tak... My si to zapnem tady někde. No, tak... Ty jsme ještě nedali. Jo, jak utíkaj! A už mažou. A ještě se pěkně vyléčej cestou, tak... Trošku jako je malý masakr tady, tak sebereme si to. Kořist. Nic. Jo, teď to je voda lepší. Jo, díky moc. Tady nemáme klíče. A vždycky tak, když si vzpomenu na klíče, tak si vzpomenu na to trauma. Když jsem kdysi bydlel v Činžáku, tak jsem nosíval klíče na krku. Naštěstí jsem tam teda bydlel jenom chvíli, jo. To. Moc dlouho ne. Co mi tam? Dáme raketu tam. Pojďte dolů, pojďte dolů. No, to střílí do toho kopce, no. No, tady, co to je? Mentář plný a tady se mi točí nějaká to bedna. Do toho kopce, no. Ta krychlička. Tajemná krychle. Co to je? To, kdybych měl něco vyhodit, mentář jo? Mentář plný a tady se mi točí nějaká to bedna. Do toho kopce, no. Ta krychlička. Tajemná krychle. Co to je? Plný, jo, zase. Kdybych měl něco vyhodit, jo? Mentář plný a tady se mi točí nějaká bedna. Ta krychlička. Tajemná krychle.
plnej, jo, zase. Vy, něco vyhodit, jo. Dáš plný a tady se mi točí nějaká bedna, kopce, jo, ta krychlička, tajemná krychla. Plnej, jo, zase. Vy, něco vyhodit, jo. Dáš plný a tady se mi točí nějaká bedna, kopce, jo, ta krychlička, tajemná krychla. Plnej, jo, zase. Vy, něco vyhodit, jo. Dáš plný a tady se mi točí nějaká bedna, kopce, jo, ta krychlička, tajemná krychla. Plnej, jo, zase. Vy, něco vyhodit, jo.
boji. Oh,
mezi kalatence, běžná latence, přidané zpoždění, a nevím, to je toto. Aby se si... Možnosti streamu. Hraje to nebo to nehraje. Víš, ty umřeš za to, že to nejde. Slizáku prostě. Jdeš jenom. Kde ztratím HPčko? Kam jednu sílu? Heavy Blade. Chodí pravdu. Proč to bude zvolíš, že jsi nemal? No, já jsem hra. Co by koupíš? Co můžu koupit? Trip. Můžu si trip. To je slabá, když stojí. Ale se ještě jednu Heavy Blade, ta krása. To bude špatný vedle. To bude špatný. To se z toho normálně zmáte. Přehrávání. Jedna. Nevím, co to znamená. Ní stream, obraz, výstup. Video. Je to, je to možné? Toto. Může zavřít. A se z toho pičnu. Pičnu se. Pičnu tady. Já se spadlo v louže. Padno Cezar. Stav streamu. Špatné místní výstup obrazu. Místní výstup obrazu. Není žádný výstup, proč se... Čiště možná, že stavím to OBS. Halo, halo, co jsi dělal? Tohle to nejde, myslím, tohle stream zapínat. Ač, přes pokračuje, stav stream. Nepřijímá žádná, jo, až zase pokračuje. To je, že to jako funguje. Stav streamu je vynikající. Fotoaparát. Že stavení korovací. Ne.
to vidím, soukromé. Veřejné, tak musíme tady. Děkuji, děkuji. Pro pak to může být toto. Neznámý člověk. To zničí, pojď. To funguje, jo? Říš mi dobře, jo? Co to je? Asi je, tady můžu to půlku, ale hoď. Odepíšu. Tak, hezky. Tak. Nádhera. Rest. Smith, já si myslím, že nebudem spát. Spadí je to slabý. Silný úder. Každopádně. Já jsem přišel hodně rychle, ale to nevadí. Už tři, jo. To by jsem asi já dvakrát. Defend. Ještě jeden defend. Stáš vacku. Měl. To bude. Co se tam je? To nemůžu. Co uděláme? Aha, 9 a 9. Brnění, cybernění. Už se dám. Aha. Dobře. Ještě snížím víc, tak. Return. Ještě už udělat jednu věc. Tady v tom někde. Piu. Já to nechci. Nastavení. Zvuk. Zvuk, zvuk, zvuk. Řízení. Tu, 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 tu. Haló. Je to dobrý. Slyšet se trošku. Chci zasílit. Už nic neudělám s tím. Ještě já se nebráním vůbec. No. Pouština tady je klasika. Pouština je všude. Ještě, ještě, ještě tady zabijíte.
Co jsem vám dělal? Ne. Mám vylepšený. Kolik oberu? Jo. Tam čočku tady. Čočku s Markem. Třeba něco. Raz, dva, Yeah.
tím můžu dělat? Co s tím mohu dělat? Co s tím můžu dělat? No, zkusím na chvilku hrát. Když zemřeme bídnou smrtí, když to nastavím. Už to vypadá líp. Raz. Pardon, ta bůra to. Nemám nic. Teď zabijou. Šmejdi. Dík, hrám za 9 pěkně. Teď je pořádně kratiček, jak nemám co hrát. Jedna jediná hraná karta, to tady máš. To je nejrychlejší asi hra. Historie Slay the Spire. Proč to píšu, že nemohu říct, nevím. Aspoň něco budu dělat. Tohle musím zabít rychle, nebo zabiješ ty. Ještě se zvykám na roli mluvení a napsaní. Jsem vytlý je psát do toho chatu jenom, takže... Utrum. To z toho zmatené teďka, co mám dělat. Jenom mi zabije ten jeden, no. To jsi mohl, no. To jsem mohl. Ale teď si musím zvyknout na to, že jsem jenom psal jako divák. No jako... Ta držka, co mluví. Ta hra je nudná, ne? Cože? To není. Ale hlavně potřebuji vyzkoušet nejdřív, ne? Chci hrát jako pořádnou hru. Tohle je zkouška jenom. Energie. A taková odechovka. Kartičky jenom, že velký jedeš. Že se nemusíš moc soustředit na tu hru. A můžeš mluvit. Potřebuji vyzkoušet, jak to funguje, jestli to vůbec funguje. A internet nepadá, je to plynulé. To se zaseká, třeba teď vidím, že zaseká. To je blbé. Autor měl asi nějaký drogy, když to hrál. Teda když to tvořil. Možná to i hrál, ne? Zadarmo, zadarmo beru všechno. Já musím se vyspat, nebo zemřu. Poklad. Wow. Co jsi dělal? Aha, tak nic moc. Můžu spát znovu. Výborně, krásně. Já se vyspět tady před bojem. Tak. Se odpočal a jdeme na to. Moc mě zabije, ale nevadí. Nevadí. Nic se nestane. Švět. Což 11 mi vydíráš. Jsi zbláznil. Co ti jde? Ty máš ještě jednu, tak. Pěkně, backhandy a forehandy. Byla jedna. Tak, ty se budeš teďka bránit, dostaneš pecku. Nemáš. A modrá ještě, odšmouli, tak ti šmouli to. 14, ježiho. Bude 10, jo, já jsem bez obrany. Dobrá, nic. Výborně, to matika, no. Kartičku si vezmeme, co si vezmeme, nemám. Díl. A dáme si tohle, jestli nám to dá. Já dám to. Je to zranění do balíčku, dobíracího. A zlodějíček. 10, jo. Já to bíraj. Získám 3 trny.
Můžeme mě s tím utíct, tak máme peníze, sičák. Už krade, už bere. Já mluvím do mikráku. Slucháte, to by šumělo, až bych vyšuměl. Ale nevím, jestli jsem můžu nastavený, takže... No. Exhumé. Aha, to je super, toto. Může to dobrý celkem. Asi ne, máš to větší hlasitost. Čím to může být? Ještě můžu zkusit otevřít, možná na YouTube něco, že bych to něco nastavil. Nic není zase. To nepomůže. Musím tady něco nastavit zvuku. Hlasitost. Vlastnosti zařízení, poslouchat, přetřit, úrovně, přes. O, dobře, nechci. Co věci. Každopádně aspoň vím, že to funguje, to je pozitivní zpráva. Ale blbá je, že nejsem slyšet pořádně. Což je ta špatná zpráva. Poslouchat, výchozí zařízení, blablabla. Úrovně, to ještě o 3 stupínky ze síly, to vlastně moc nepomůže. Co ještě bych mohl udělat? Přitom tady já na počítači to mám dobře. Nemáš špatný sluch, nemáš špatný reproduktor, jenom věc. Co ještě bych mohl udělat? Já tady slyším docela v pořádku. Zase nechci, aby to moc hřvalo, ne? Bych vyřídil suchovody posluchačů. Chci se vyléčit? Aha. To, buď mám špatný efekt, nebo se vyléčím a mám špatný efekt. To je fakt super. To se daří, když se daří, tak se daří. Takhle mluvím přímo do toho mikrofonu, úplně milimetr od toho mikrofonu. Ještě bych ho mohl spolknout a pak mluvit. Víc už neudělám, nemám šanci víc udělat. Tam se pana moudrého Google, třeba to bude vidět. Mám parazita, výborně. Super. A on tady... Dash, nebo to bylo Bash. Ještě můžu, ale to asi nepomůže. Tady vidělám teda part. Tam vidělám leda prd. Co to je power? To nechci, ale možná bych si mohl vzít. To si dám. Berserker. Nechci. To si dám teda, dobře. Nemáš to dávno, aha, to se nemusel dávat. Zbytečně jsem to použil. Nevadí. Vůbec to nevadí. A pana bossa. Asi něco si vylepším. Bovím tak. Heavy Blade ještě jednu. Bude mít těžký útok jenom. Žádný lehký nechceme. A panžele.
Pan Žele. Co to je? To já chci určitě vedle. To si dám, to je dobrý. To je za nula to je velmi výhodné. A Burning Path. To, když to exhaustnu. Ztratím životy nebo ne? Neztratím životy. Úžasné. Prostě úžasné. A mu dám bash. Mu dám zranitelnost. Tím budu ubírat víc. Jsem zpět. Výborně, výborně. To ocením, podcením. Ocením mi to velice. Přestože máme takovéto technické problémy. No pojď, pane Žela, co uděláš? Jsi zmatený, co? Ne, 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 žádný crash nebude. Blubu. Pan Slice, už 35 mi bude, 35, jo, jsi zbláznil. Co s tím můžu dělat? Co s tím můžu dělat? Udělám tohle asi, no. Tam si dát 35. Nebo tohle ještě. Můžu si vzít trny. Aspoň mu uberu ještě při tom jeho útoku. Mě zalije ten svým slizem. Jo, vlastně ne. Já jsem ho rozdělil. Já jsem mu to ukázal. Slimet. Výborně. 16 bírá. On se rozdělí znovu, mám pocit, že jo? No jo, vlastně. Přerušil jsem jeho útok a on se znovu rozdělí, jo. Tak ještě dáme tomu dlačečku s Parkem. Tak on se taky rozdělí. Takže proč ne? Jaj. Takých blobů tady. Bash. Tomu bash. Dva útoče. 54 uberu, jo. Já to se radu, ne? Takže tomu dám 54 a druhý dám 14. Fajne. Za chvilku všichni budou mrtví. Ježišmane, spadla mi flaška. Oh, no. Tak tohle to asi vyhrou, tenhle ten první souboj. Běž, běž. Děkuji ti za pomoc. To ještě zkusím opravit nějak, vymyslet to, co s tím budu vlastně dělat. Mě se hezky pozdravuj v práci všechny. Ježišmarja. To jsou věci, to jsou věci. No tak, ještě, aby ne, ještě obraz, to je obraz je základnější, teda. Bez obrazu by to bylo jak v rádiu. Já mu nezabiju? Jo, nezabiju, ho fakt nezabiju. A to je L. Aha, umřel. Je mrtev. Je mrtev. Truhlička, co si tomu? Tak, já zkusím ten krest opustit. A raz, dva, tři, čtyři, pět. Až budu mít takhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Chápu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, pět, sedm, musím. Ale musím mít takhle přímo. Takže budu mluvit, jak to v pořádku. Ale to přece tak nemůžu mluvit, že celý dobu, ty nejsem blázen, že jo. Když to udělám, můžu stupit. Že to bude snímat takhle přímo, jestli to snímal líp takhle.
Raz, dva, tři, čtyři, pět. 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 Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ježiši Kristovaru. Můžu dát palec. Ale můžu, ne, nemůžu. Paráda. To je krása. A ty to slyšete? Udělat ještě člověče, já se nevím, to tady vidím, takže taky nevím. Ještě bych udělat ještě člověče. Jo, víš, že to je to fotbalí sám. Žádný údaj do věce. A gratisu, když padá dešť, padá mi ve vlasu, se mi je splet. Haló. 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 Haló, haló, haló. Haló, haló, haló. Haló, haló. Je to furt píska, kurňa. Rychlost útlumu, špička vzorky, no. Co to sakra je? Vyšší vyžící CPU. Lala. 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 To nechci asi. Když mi sleduje někdo, jo? A já, jo? Omluvám se za kvalitu tohoto streamu, ale... Sám sebe umlčím. Burning Pact, nebo co to zahrát. Platovaná. Nedám ti, ale vem si ty peníze, já si je vemu zpátky. Zpátky. Tak. Tady máš. Já můžu udělat prvně tohle. Tohle. Halo, halo, stalo, tady i buzovi, blablabla. Barikádu nepotřebuji úplně. Ano, tohle. A tohle. A je to. A je to, je mrtev, on je mrtev. Thunderclap. Hrom, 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 kočky.
Jaj, tenhle ten kastrol tady zase. Co to můžu dělat? Tohle můžu udělat. Tohle můžu udělat. Tohle můžu udělat. To vůbec nepomohlo. Vlastně vůbec nepomohlo. Takže asi takto. Čím to je? Čím to je? Že ten mě zabije asi. Zvědá tohle, ne? Takhle pěkně dvě rány. Já jsem dal mezerník, ale to nefunguje, takže dududududum. Takže to je můj první stream toto. To je hezké. To je hezké, že to funguje aspoň. 18 mi vyberá. To se zbláznil. Jsi posiloval, nebo? Shred Parasite. Co ty si vůbec myslíš? Co ty jsi za tvora? To teda moc neudělám. Osm života moc bylo. A mi zběde 33. Teda 20. 32. Nauč se počítat. 23. Aspoň 42 jsem ubral, vážně. Weed potion. A napojím si ohnivý dech. Proč ne? Tady si nevyčistím zuby, no, tak mám ohnivý dech. Ale to asi není tím, že je ohnivý z ohně. Tomu si, ano, ti peníze. Férový obchod, ano, ano, férový obchod, děkuji ti, paňáčku. Tvak! Tvak! You were not the what? What the? Vůbec to? Ještě nechci bojovat v aréně. Já mám těch najednou pět těch. Tebe oslabíme trochu. Máme si dva štíty. Ráno. Jednu facku. No, to bude zkouška. Myslím, že splněná, vydám chyby. Ne, to zlepší. Já to ukončím. Tady není. A tady jsem ani už já, no. Jsem dopad teda. To jsem teda dopadnul. Špatná jistý výstup, ne? Protože to je... No.